Zdravím všechny své posluchače u 19. podcastu. Tentokrát to je bez hosta, je to pouze se mnou a bude to obsání čistého kódu. Proč čistý kód? Tak jsem měl nápad, nebo ten nápad jsem dostal vlastně, když jsem dělal nějaký projekt a vlastně v kódu narážím na furt na ty samé věci a nejde pak jenom o ten kód, ale vlastně i o řešení toho business problému. A to rozeberu za chvilku, je to, proč jako programátoři pomalí. Jo, nebo takový ten, prostě chcete udělat nějakou feature nebo nějakou funkci a programátor vám řekne, jo, hele, bude to trvat měsíc nebo dva, nebo prostě, abych tohle udělal, tak potřebuji zrefaktorovat tohle. A pak mám i nějaký jednoduchý kroky, jednoduchý poučky, který stačí dodržovat ze začátku a ono vlastně vám to v budoucnu přinese hrozně moc ušetřeného času. Než vlastně začnu, tak v první řádě bych chtěl poděkovat, kdo mi napsal na Instagramu, na LinkedInu, kdo bude sdílet můj podcast nebo něco, jestli se vám to líbí, tak budu rád, říkám, za sdílení, za feedback. A ty podcasty, co dělám, taky dělám ve svým volným čase. Jo, normálně dělám full time, tomu ještě vychovávám dítě, takže tohle dělám ve svým volným čase a dělám, protože mě to baví a i nějakým způsobem mě to rozvíjí. Takže budu rád za sdílení. Tak jo, tak se vrhneme. Podcast se rozdělil na dvě části. Nějaký takový ten úvod, začátek, motivace, která si myslím, že bude pro všechny poučitelná, i ty, co nejsou v IT, nebo jsou v IT, ale přímo nekodí. A ta druhá část bude už víc taková, víc technická. Jo. Takže taková ta první jednoduchá otázka, proč jsme programátoři pomalí. Jo. Ono vlastně, když začínáte projekt na nový louce, tak vy vlastně to děláte hrozně rychle. To znamená, že kdo chce feature, chce vyvinout nějakou funkci, ať nepoužívám jenom anglinizmy, tak vy to uděláte hrozně rychle. 2-3 dny, bum, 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 máte hotovo, jo. Ale jo, někdo další chce další jako funkci, jo, bum, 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 hotovo. Ale ono vlastně, když jako ten projekt děláte rok, dva, a po dvou letech někdo řekne, že hele, chtěl bych jako tady tu změnu, nebo udělat takhle, aby to fungovalo, aby jako, no víš, hele, to jakoby není tak jednoduchý, no bude to trvat jako takhle a takhle, ale vlastně, aby jsme to udělali, tak my potřebujeme přepsat tuhle část systému, protože to funguje špatně. A když vás POčko, manažer se zeptá, no a bez toho to nejde, a řeknete, no nejde. A tady prostě jakoby to takhle nejde udělat. No a jak dlouho to bude trvat, aby jsme to vlastně mohli udělat? A z vás jako vypadne třeba jako 2-3 měsíce nebo 4 měsíce, jo? A to je přesně ono, protože ze začátku, když něco tvoříte, tak vytvoříte, jak bych to řekl, bordel, jo? Nebo sračky s proměnutím. To znamená, že děláte to rychle. Někdo vám, jo, první feature, druhá feature, třetí feature, čtvrtá, pátá, to tam sypete jak baťa cvičky, děláte to nové věci hrozně rychle. Ale pak vlastně, jak ten systém roste, bopná, tak se z toho stává, jak bych to řekl, slušně, prostě hovno, jinak to nejde pojmenovat hovno. Jo? A pak vlastně, když přijde k tomu někdo jiný, tak, nebo než vůbec k tomu někdo přijde jiný, tak i situace, máte systém, který je 2-3 roky a máte totální hovno. Jo? A vlastně začínáte být pomalý, protože každá změna, každá nová feature trvá hrozně dlouho. A co udělá manažer, POčko nebo někdo, kdo nekodí, že? Samozřejmě řekne to, že ty vole, my to potřebujeme zrychlit, my potřebujeme to dávat, teďka nám vole biznis roste, my jedeme pecky, ty vole, potřebujeme teďka, aby to bylo rychlý. Co uděláme? A no jo, znásobíme počet lidí a ono to bude rychlejší. Samozřejmě přijdou noví lidi, teď čahají do toho hovna, a vlastně nerozumí tomu, co tam je nabouchaný a vlastně jak tomu kodu nerozumí, protože je to velký, tak vlastně tvoří ještě horší hovno, jo? A vlastně ono se to ještě víc pomalí. Takže za ty 3-4 roky se z toho stane moloch a je to úplně v hajzlu, jo? A teďka jsou vlastně dvě cesty. To znamená, že většinou přijde skvělý nápad. Víte co? Teď už s tím nejde nic dělat a pojďme to napsat znova.
znova napíšeme zeleně, jo, znova to napíšeme. A to se stane samozřejmě, pokud je tam někdo rozumný, team lead nebo manažer, tak se to píše rozumně a je potřeba biznesu vyřešit, že je to je potřeba rozumně. Ano, MVP je důležitý, chápu jeho smysl, ale samozřejmě ty věci je potřeba psát s hlavou, jo, jako trošku používat selského rozumu a nehnat to, jak bych to řekl, nehnat to do úplný křeče, ale ano, biznes je důležitý, ale je potřeba taky myslet na to, že ten biznes stojí na té technologii. A v momentě, kdy to zase začnete hnát do toho extrému, to je to slovo, co jsem hledal, extrém, začnete to hnát do toho extrému, tak vznikne úplně stejný hovno, nežli horší. Jo, a pak to má stejný cyklus. Z začátku to jde rychle, protože je to malý. Všichni se v tom vyznají. Jo, pak to je pomalý, nabere se, ale to je fakt, že se prostě udělá to, že je to v hajzlu, nikdo to nechce defaktorovat, protože když chce někdo feature nějakou větší a teďka řekne, jako kolik je měsíců potřeba to refaktorovat, tak prostě tam padne číslo 2 až 4 měsíce, protože ano, to jsou prostě obrovský úpravy, na který se začátku nemyslelo, nebo spíš se na ně sralo. A teď to začne, jo, že ne, to prostě nemůžeme to dát 4 měsíce, protože nám tady roste biznis a my potřebujeme růst a potřebujeme tyhle feature, potřebujeme zákazníky a potřebujeme konkurence a potřebujeme peníze, jo, a teď to začne. A tak prostě roste nám biznis, pojďme, co udělám. 2x tolik lidí. Potřebujeme více ruk. Jasně, potřebujeme více ruk, tak koupíme více ruk. A ty více ruky, protože samozřejmě přijde nový člověk, nikdo nemá čas ho učit, protože všichni jedou features, jo. A tak taky se ještě děje větší hovno. Ještě se píše ještě větší hovno. Jo, a jako tam se proč. Jako to je vlastně ten úvod, ta teoretická otázka, proč. Nebo proč to vlastně děje? Za mě jako jednoduchá odpověď je, že za A, ty programátoři prostě jsou bastliči a jako nezajímají se o to, jako jak psát vlastně velký systémy, hlavně udržitelný. Jo? O tom je to vlastně teorie, že jedno, jestli píšete micro, jo, jo, častokrát říkají mikro, a to microservices, jako, nebo dobře, můžeš tomu říkat klidně microservices, anebo monolit, jo, že monolit je na hovno a tak. Ale jako ano, každý má svoje použití, ale za mě upřímně, když neumíte dobře napsat monolit, tak ani microservice taky nenapíšete dobře. Jo. Jako jediná výhoda těch microservis je to, že pardon, to API rozhraní vás nutí přímo nutí oddělit v podstatě ten modul nebo to něco. Jo, ještě ani nedej bůh, jestli máte 8 mikroservis a jednu databázi. To je taky úžasný, to je gratulace. A to je přesně ono. Jo. Když vy jako dobře napíšete monolit, tak ani dobře napíšete mikroservisy. Jediná výhoda v těch mikroservis je to, že mikroservis vás opravdu nutí udělat tu vrstvu, rozdělit tu vrstvu. A když to stejně napíšete blbě, tak tam prostě stejně budete jít zdát, takže jako budete mít latenci a stejně to rychlost budete ztrácet. I když tu mikroservice naškálujete, tak stejně jste v prdeli. Takže jak říkám, pokud dobře nenapíšete monolit, tak ani nedokážete dobře napsat mikroservice. A o tom to je. Zase se vracíme k tomu začátku, proč se to děje. A ten nový systém, který vzniká na zelený louci, je potřeba psat, ano, nehnat to do zbytečného extrému a psat to pomalu. Psat to pomalu a hlavně s rozumem. Spíš, abyste dělali rychle, tak to dělejte dobře. Shrňme se na tom. Abyste dělali rychle, musíte to dělat dobře. Proč to tak je, že ve finále ten čas, že pokud něco navrhnete dobře, a tak ten čas se vám vrátí v budoucnu několikanásobně. A naopak, když teďka něco odcerete, tak ono se vám to v budoucnu taky vrátí několikanásobně. Jo? A to je ono, no. A někdo tam, jak říkám, někdo tam musí být a říct tomu biznesu, že ano, stavíme projekt na zelený louce, ale ty věci je potřeba dělat s rozumem a nehnat to do extrému. Už jsem to řekl asi po desátý, protože takových projektů je spousta, jakoby spoustu takových projektů a na tohle bude třeba dávat bacha z začátku, jakoby a chápat to, že prostě, jak se tomu říká, že 9 matek neporodí dítě za měsíc, jo, takže jako to je prostě jednoduchý, je to selským rozum a teďka i ty poučky, co teďka budou padat, než ještě k ním dojdu, tak
chci mluvit o kodrivičku a o testech a pak už dojdu k tomu, k té lepší části, na kterou se těšíte, nebo doufám, že se na ní těšíte. Tak první věc je code review. Jo, code review jsou v týmu jedna z nejdůležitějších věcí, pokud teda děláte v týmu. Pokud nemáte code reviewčka, tak je začněte dělat. A code reviewčka, co jsou code reviewčka? To je to, že vy uděláte, píšete kód a nejlépe minimálně jeden, nejlépe dva a více. No, já myslím, že dva až tři je to ideál. Lidi se vám koukne na váš kód, lead programátoru, ne uklízečka, testr, ale lead programátor, že se kouká na kód a řeší koncept. Jo, řeší koncept a jak on to chápe, jestli to chápe dobře. Jo, a čím ten obrázek možná znáte všichni, jak tam jsou ty dveře, ten programátor, co dělá code review, a tam jsou jenom několik WTF a v ty pravý dveře tam je 3 až 8 WTF, 10 WTF jako dude, jako a tak. A to je ten rozdíl. To je ten rozdíl mezi dobrým kódem a špatným kódem. Jo, v tom dobrým kódu těch WTF je mý. To znamená, že ten kód je čitelný. Dá se něm dobře číst, je přehledný, rychle se něm zorientujete. A samozřejmě jedna z částí, která je velmi důležitá, to jsou návrhy, vzory, architektura. Ale to je, si myslím, že to je spíš není na podcast, ale spíš na nějaký blížší ukázky. A to jsou stejně věci, jako nevím, když vás někdo bude zkoušet na pohovoru o návrhových vzorech, tak můžete o tom mluvit hodinu, ale stejně nezjistíte, jestli ten člověk ty návrhové vzory umí nebo chápe ty koncepty, dokud nezačne psát kód. Jo, a v tom je asi vše vidět. Takže návrhy vzory, jo, návrhy vzory, pardon, jsem se trošku zamotal, jo, o návrhých vzorech, takže jako nechci ten podcast konceptovat o návrhových vzorech, ale spíš o tom clean codu, to za chvilku uslyšíte, takže vraťme se ke code reviewčka. Code reviewčka jsou důležitý, to znamená, co jsou code reviewčka, řešíte koncept, samozřejmě ty programátoři musí být do toho slušní, prostě respektovat jeden druhýho, jo, jak já tomu říkám, pokud kritizuješ, tak navrhuj, pomáhej, jo. To není jenom o toho říct, že kámo, tohle je hovno nebo tak, ale musí říct, hele, dá se to řešit takhle, nebo proč to řešíš takhle, jako teď ti to může spadnout, jo, tady ti to vyhodí chybu, proč tady máš taky ten datový typ, jo, když je to variable, proč to máš string, případně odhalit nějaké chyby, vymyslet lepší návrh, tohle je code review. Jo, code review není, že řešíte formatování, jo, že vám tady někde utekla závorka nebo tak, to není code review. To si nastavte linter, sniffer a spoustu dalších názvů, záleží od toolu a od jazyku. To si nastavte, to formatování je taky důležité. Samozřejmě na tom formatování se musí shodnout celý tým a celý ho používat. Jo? Nejlépe ten kód musí, nebo takhle. Ten kód by měl vypadat stejný, nebo stejně, ať už to jedno, jestli ho napíše Pepa z týmu, Honza, Franta, nebo tak. Ten mindset, jak nad tím kodem ty lidi přemýšlejí z toho týmu, musí jako být dost podobně nebo stejný. Jo, to znamená, nebo respektive měli by produkovat hodně stejný kód. Tohle pak je hodně sladěný tým a ty pak dodávají rychle ty feature, samozřejmě, když ho píšou pěkně. Ale když máte lidi a každý v podstatě dodá jiný typ kódu, jinak ho strukturuje a tak prostě se z toho stává guláš. Jo. Za mě ten projekt musí mít jako stejnou strukturu a proto se tomu říká tým. Tým je sladěný lidi. Tým je skupina sladěných lidí, kteří jako mají nastavený stejný nebo podobný mindset a jsou hlavně spolu sehraný a umí hlavně spolu komunikovat. Jo, i to, že se říká, že ITáci jsou hrozně introverti, není to pravda, jako ano, jsou, ale je to umění právě. Proto dělám i tým lída, že je to pro mě umění, jakoby je naučit spolu komunikovat. Jo, pro mě je takový další challenge. Tak, a to jsme toho rozebrali hodně z začátku. Motivace, code review, sniffer, jakoby, jo. A tady jenom zkontroluju, co jsem probral a neprobral. Testování, jo, jedna z nejdůležitějších věcí. Vlastně, když začnete psát testy, hlavně unit testy, funkcionální testy, tak začnete nad tím kódem přemýšlet úplně jinak, jo, protože vás to nutí ten kód jinak strukturovat.
protože až to začnete testovat, tak zjistíte, že jste napsali věc, kterou jde otestovat, nebo se testuje hrozně složitě, nebo musíte hrozně mokovat, jo, a píšte dlouho test a tak dále, takže za mě psát testy. Hodněkrát jsem zažil, že ty vole, my na to nemáme čas, nebo ty vole, biznis nám to prostě, víš co, musíme tlačit. Na to mám několik argumentů. První z nich je, jak můžeš odevzdávat něco, co není otestovaný. To znamená, že ano, jsi jako developer a ty nejsi jenom zodpovědný za to, že něco tady uděláš a on to funguje, ale tím myslím jako tu feature, jo, ale ty jsi zodpovědný za to, aby ta feature byla stabilní. To znamená, že pokud někdo něco zrefaktoruje jinde, jo, a on ti to jakoby rozbije, protože, nevím, servisu, která používá stejnou servisu, změní parametry a tak, a je dole, tak prostě ano, je to i ty tvůj problém. Nebo toho týmu, je to problém celého týmu prostě, proto jako upřímně, jak když něco odezdávám na produkci nebo nasazuji na produkci, tak jako chci mít jistotu, že nic jiného nerozbiju, jako jo. To znamená, že mám klidný spaní a ne, že mi bude někdo volat o půlnoce, že hele, teď mám tady 100 tisíce, protože to nefunguje, takže jako to je první argument. Druhý argument, co už jsem říkal, změní to absolutně styl psaní a spíš to zlepší. A třetí, teďka nějaký vymyslím, no nevymyslím, je to pravda, jako vlastně šetříte peníze. Ano, trvá to díl, ale šetříte peníze. Šetříte peníze, nevím, záleží, co, v jakém biznesu děláte, ale prostě availability je jedna z nejdůležitějších věcí. Pokud máte výpadek, tak přicházíte o prachy. Pokud jste online, prachy vyděláváte. Je to podobný princip jako s letadlem. Když letadlo je ve vzduchu, vydělává prachy. Když letadlo je na zemi, prodělává. Takže prostě za mě argumenty, že nepíšu testy, protože tlačíme biznis, hele, prostě někdy je potřeba říct stop, někdy je potřeba říct stop a začít, jo. To znamená, že nevím, že potřebujete to přijet do pipeline, nebo potřebujete udělat nějaký ten base, co vám bude běžet jako automaticky nebo tak, tak prostě řekněte stop, nebo si udělejte hackathon, dejte 3-4 dny prostě s týmem a udělejte si ten základ. A pak prostě už psání testů je pak jednoduše. A čím těch víc testů máte, čím to tak už to je, vám to zabere méně a méně času, jo. Tak jsme se bavili na začátku, jako to se to nesmíte hnat do extrému, jo. A ty testy jsou, si myslím, že jedny z nejdůležitějších věcí. A ano, další, co je důležité, je dokumentace. Samozřejmě problém je v tom, že teďka se, nebo je zvykem dokumentovat úplně všechno, i když jako to nedává smysl, tak ten komentář napíšu. Teď jsem skočil z dokumentace na komentáře. Začneme komentářema v kódu. Tak. Komentuje se fakt všechno, nebo zažil jsem často, že se komentuje úplně všechno. Za mě to ani kolikrát ani není potřeba. Zase záleží, jako v jakým jazyce píšete. Ale za mě jsou 3-4 nejdůležitější věci, co se mají dokumentovat. Jo? Za mě, když třeba píšete funkci, tak je fajn k ní přiložit link na task. Nějaký tudučko, jo, to znamená, že to v budoucnu budete chtít předělat nebo tak, za mě tudučko určitě důležitý a nějaký takový jako alert, jakože hele kámo, sorry, tady to nešahej, takhle jsem to vymyslel, takhle chci, aby to fungovalo a takový to upozornění, že neměň to, ano, možná ta logika vypadá trošku nic moc, ta podmínka nebo něco, ale neměň to, je to kvůli tady biznisu novýmu napojení na, nevím, na Mars nebo na Pluto a takhle to chci, tak na to prosím tě nešahej. Make sense. Dokumentace je druhá věc. Zase takhle dokumentovat všechno. Taky asi to potřeba takový ty důležitý věci, co potřebujete, když přijde nováček a nezjistí to z kódu, tak je potřeba k tomu dělat dokumentace, aby to pochopil, aby to pro ně přesně bylo co nejpohodlnější a nejrychlejší cesta jako zaučit se. Tak jo. Jedna asi z nejtěžších disciplín je pojmenování. Jo. Tam se ukáže lidská fantazie, jo. Ale zase jako tomu pojmenování je potřeba dát nějaký jako mantinely, jo. Začneme třeba u proměn. Jo, ta proměna
ta proměna, pardon, se mi tady vypnul notebook, tak ho zapnu, super. Pojmenování, proměna musí mít úmysl, jo. Nemusím se opakovat, kolikrát vidíte v kodu date, nebo r, k, v, t, ta proměna musí mít úmysl, jo. To znamená, že pokud máte date, tak jaký to je date, co to je date, čeho to je date, to je datum založení, nebo datum nějaký div date, nebo nějaký pomocný datum k vypočítání něčeho, napsat to do té proměny. Ano, zabere to třeba to 2-3 slova, ale napsat to tam, co to je, jo. To znamená, že s tím, že tu proměnu přečtete, tak logicky vám to pomůže, že pokud vy tam budete psát jenom jednoznačný, jako jedno slovo, tak nejdřív ten člověk bude muset přečíst ten kód celý, nebo ten blok toho kódu, bude muset vypátrat, co to je, co to vlastně má dělat, a pak v hlavě držet celou dobu, když uvidí tu proměnu v kódu, tak vlastně co znamená, jo, nebo jako, jo, nějak jako udělat nějakou k ní myšlenkovou mapu k té proměně a daleko bufferovat ten kód. A proč? Není to zbytečný. Stačí ji dobře pojmenovat, co je, a pokaždý, když ji uvidím v tom bloku, tak přesně vím, co je. Jo? A prostě zase šetřím čas. Další extrém jsou dlouhé názvy. Jo? Já jsem zažil, jako, nebo jsem viděl funkci, která, jako, nevím, jestli týpek chtěl dostat policerovou cenu, ale prostě název funkce 158 znaků. Jako, k tomu se dá asi jako nebudu vyjadřovat. V tomhle je hrozně důležitý selský rozum. Jo, jako, jednoduše řečeno i dál, co budu, možná se dál budu v podcastu opakovat, ale to, co vidíte v kódu a nedávám to smysl, tak je něco špatně. Zkuste se nad tím zamyslet. To, co vám tady říkám, jsou nějaké jakoby poučky, které si řeknete, ano, ty vole, ale to je přece jako logicky, ty vole, co tady říkáš, Juri, vole. Ano, je to logicky, tak proč co jsem chodil na projekty, tak jeden ze 7 byl jako dobře napsaný a 6 z bývalých byla naprostá sračka. Tak proto to říkám, jak říkám, opakování je matka moudrosti. Jdeme dál. Už se tam dál nebudem to pitvat. Dlouhé zavádějící názvy prostě ne. Za mě proměna jako taková by měla vystihovat, co je, co v ní je. Jo, žádný písmena nebo tak. Další věc jsou názvy, nebo píšte názvy, které jde vyslovit. Ano, častokrát jako jsou nějaké zkrátky nebo něco, ale píšte proměnu, kterou jde vyslovit. Počítejte s tím, že ty věci budete vyhledávat. Jo, to znamená, že je fajn držet nějaký jednotný doménový názvosloví, jo, ubiquitous language podle DDD, Domain Driven Design, a přemýšlejte nad tím, že ty věci pak budete hrát v kódu, jo, full textově, tak třeba bylo dohledatelný nějakou určitou funkci nebo tak. Malá vsuvka, interface bez i, když tam píšete ičko, zabijete polymorfismus, ale to je taková vsuvka, co mě jako napadla. Ale jednoduše třída má být podstatný jméno nebo jméno fráze, jo, co to je, co bude dělat, nebo co vystihuje, s čím bude pracovat. Funkce, sloveso nebo slovesnou frázi, co to má dělat, jestli to bude něco dělat, nebo to bude něco vracet. Jo, zase tady vidíte, že funkce má dělat jednu věc, buď to do something, nebo return something, to znamená, že něco děláš, nebo něco vrátíš. Nic mezi tím, k tomu se pak i dostáváme k solid. Jo, to znamená, že i k třídě, že jedna třída dělá jednu věc, funkce dělá jednu věc, a přemýšlím tím takhle. Tak, konstanty. Ty konstanty neexistují jen tak z legrace, proto jsem se zasmál, protože v mé hlavě se objevila asociace na nějaký řádky kódu, kdy to přesně vidíte, jak tam je proměna, se rovná a třeba 5. Jo. A teď se na to koukáte a říkáte, co je 5. Já nevím, co je 5. Vy nevíte, co je 5. Týpek, co sedí vedle vás, taky neví, co je 5. Nikdo neví, co je 5. A proto přesně existují konstanty. Ano, zase zabere vám to čas a to je, zase se vracíme na ten začátek. Ano, vezmeme to teď trošku času, ale v budoucnu ho tím hrozně moc získáte. Jo, a proto, když něco píšte, tak nepíšte číslo, píšte konstantu. Jo, píšte konstantu z toho důvodu, že vy tu konstantu nějakým způsobem pojmenováváte. To znamená, že říkáte, co to číslo znamená.
Jo, jestli to je počet pracovních dní, počet víkendů, počet svátků, počet hodin prostě. Proto tam tu konstantu dejte. To znamená, že i když je to číslo, nebo nevím, nějaká zkrátka něčeho prostě, nebo jo, to je jedno, tak ten člověk, co ten kód bude číst po vás, tak hnedka pochopí z toho jednoho řádku, co to je, co to má dělat. Jo. Taky přemýšlejte nad tím, že můžete dělat kompozici. Kompozice třídy, funkce a argumentu. Jo. To znamená, že pokud budete například mít state repository, jo, co vám bude vracet nějaký data, tak state jako stát, myslím, tak nebude vám vracet, nevím, nebude vám vracet auto, nebo nebude vám vracet objekt auto, nebo objekt house, nebo klient, jo, bude vám vracet state, jo, to asi je logicky. S tím, že funkce, když budete buď něco zpracovávat, nebo budete něco dávat, tak to napište, jestli něco budete dostávat, get, jo, nebo ta funkce bude něco dělat. To znamená, že vy z toho uděláte kompozici, že když budete mít state repository instanci, dáte get něco, by, jo, a uděláte kombinaci s argumentem, a že ty chceš vyhrát něco podle, nevím, času a nevím, nějaký lokalizace, jo. Tak máte krásnou kompozici, to znamená, že i třeba to, podle čeho vyhledáváte, nemusíte psát do funkce, protože když pak vlastně budete číst a doplňovat, tak to vám přesně udělá jakoby ta kompozice toho řádku a nemusíte to duplikovat. Zase záleží, v jakým jazyce píšete a někde je to standard, jo, někde to zase není. Tak to jenom zmiňuji. Takže takhle máme jako pojmenování. Důležité věci jsou důležitá věc je sheetmail. Jo, to znamená, se vrátíme k tomu code review a ten sheetmail, když něco vidíte a říkáte si, ty vole, co to je, jakoby, jo, nebo jako vy vidíte na první pohled, jako ještě nevíte, že se jako, nebo takhle, nevíte, čím to je, ale víte, že se vám to nelíbí. Pardon. A začnete řešit, proč se vám to nelíbí. A samozřejmě těch věcí je hrozně moc, jo, je to hrozně moc. A já jsem vypsal takových pár, co jako, taková tak první poučka, co jako já fakt používám, co fakt funguje, je to, že třída by měla mít 200 znáků. Pokud má jich víc, samozřejmě zase berte jako selským rozumem, pokud je to 201, tak je to asi ještě OK. Pokud už to je 300, tak ty vole, už jako, jo, takový, berte takový ten základ, takový ten odrazový můstek, 200 řádků. 200 řádků by měla mít třída. S tím, že za mě funkce 20 řádků a maximálně 3 argumenty ve funkci. Jo, to je takový základ, který prostě funguje. Pokud je něčeho víc, tak je zase někde něco špatně. Nějak špatný návrh, kompozice, je to prostě blbě. Jo, u argumentu si řeknete, co tam může být blbě. No já nevím, když prostě máš funkci, co ti má, nevím, třeba uložit, nevím, dejme tomu nějakou adresu a ty tam nacpeš jako adres 1, adres 2, zip code, city, jo, a tak dále, tak vlastně jako proč, jo, když to můžeš pěkně udělat do objektu, může to být, ale záleží na jaký seš vrstce, jestli to může být value objekt, DTOčko, jo, jako a to je přesně o tom mluvím, že pokud máš víc než 3 argumenty, tak je něco blbě, jo, jsou takový ty základní poučky, 20 funkce, 200 třída, 3 argumenty funkce a dva returny. Zase pokud je tam víc returnů než dva, tak je něco blbě. To je takový ten první šicmel, první, co si mrknu, co je blbě. Další věc, for each je v sobě. Jako zase řeknete si proč, jako protože vlastně čím víc for each v sobě a pokud s množstvím dát jako roste délka zpracování, jo, nebo délka trvání toho kódu. A jako ano, jsou velmi složité algoritmy, ale třeba vyhledání nejkratší trasy nebo tak, ale většinou, co se dělá v 90, dobře používá Paretovo pravidlo, v 80% jsou to nějaká příprava dat, jo, přidělání dat, mapování dat. A většinou pracujete s daty. Takže jako jeden, dva for each jsou jako dostačující, nebo cykle, to jenom nemusí to být for each, může to být while. To znamená, že víc než dva for each v sobě je něco už hodně špatně. Jo?
to je moje zkušenost. Vždycky, když vidím několik foročů sobě, tak to je blbě. A vždycky, když jsem to přepisoval, refaktoroval, tak ano, bylo to blbě. Jo, v 97%, prostě to bylo blbě. Selective foru, jo, to je, pokud chcete to víc rozebrat, napíšu o tom článek. Selective foru prostě not good. A i článek bych mohl napsat i o optimalizaci selectu, nebo jsou takový ty základy, jakože dáš select all, nebo jako select hvězdička, a zbytečný left joiny, blbě seřazený ver, jo, jakože chybějící cizí klíče, nebo indexy prostě. A to jsou takový ty základy, nebo jo, zase, jak říkám, volání selectové for each, nebo skládání dat na 300-400 callů. Jo, za mě prostě byste měli dostat data do maximálně 2-3 callů, jako za ta báze. Max. A prostě pak, když už to trvá, jo, voláte tam víc, tak je zase něco špatně. Záleží, jaký používáte debugger nebo optimalizační tooly, jo. Když třeba, nevím, co jsem koukal, Blackfire je super. Teďka nevím, nepamatuju si přesně, který teďka jazyky podporuje. Ale tam vidíte, a i ten tool doporučuje, že fakt strop na běh jednoho requestu v aplikaci je prostě 10 callů. 10 callů v databáze, jako. Jo, takže to jsou takový ty první shitsmail, co vidíte, tak řeknete si, jo, hele, tohle je blbě. Jo, a pak zase začnete řešit, proč. Nebo když už vy to píšete, tak to je takový alert pro vás, že hele, teď to píše něco blbě. Nedělej to. Jo. Jsme zase u toho začátku, udělej to dobře. A kód utíká moc doprava. Jo, když vám i kód utíká moc doprava, a samozřejmě děje se to hodně v JavaScriptu kvůli callback hell a tak dále. Když budete chtít, taky hezký článek napíšu. Teď vlastně i sorry za vsuvku, jo. Teďka vlastně řeším, že jsem studoval jako React pattern, jak vlastně funguje na Node.js a jak vlastně vůbec funguje Node.js vůči C++, jako vrstva React pattern, co se týče zpracování callbacků. A vlastně teď řeším, nebo zkoumám, že vy, když vlastně napíšete špatně Async Await, jo, který teďka jako hrozně kula, hrozně letí, tak vy vlastně znovu blocking Node.js uděláte blocking a hrozně ho zpomalíte. Takže to je taková ta suvka. Pardon. Vrátím se k tomu, jak kód utíká moc doprava. Jo, to je první alert, že když kód utíká moc doprava, tak zase něco špatně, shitsmail. Takže to jsou takové ty základní věci k shitsmail. Probrali jsme pojmenování. A tak. Tak, pojmenování jsme probrali. Kompozici probrali jsme shitsmail, selský rozum, jasně. A komentáře jsme probrali, ale návrhy vzory. Za mě jako, nechci tady rozebírat nějaký návrhy vzory nebo něco, protože ty se naučíte tím, že budete studovat a budete psát kód. A že budete dělat kód reviewčka a budu vám dělat kód reviewčka jiný seniorní lidi. A je to jenom praxi. No, samozřejmě taky super koukat se na cizí kód, někde na GitHubu nebo tak. A inspirovat se, psát ten kód líp. Je to v podstatě, já nevím, já kodím dlouho, nebudu počítat školu, budu počítat jenom práci, kodím 7 let, že 8, nevím, jako, a jako pořád vidím, kam ještě, nebo mám myšlenkovou mapu, kolik si ještě věci chci naučit, jo. A to je hrozně moc. Je to vlastně, jako co to odvozuje, vím, že nic nevím. Tím to je, že čím vlastně člověk víc ví, tak tím vlastně zjišťuje, že nic neví. A ono to ještě podle nějakého věci je pojmenovaný ten efekt Krugerov, něco takového, že vlastně to je ten efekt, ale pojďme dál. Pojďme dál za mě určitě si podívat se na solid principy, jo, solid principy, pokud je budete to rozebrat, nemůžu, ale jsem na tu spoustu článků i v češtině, takže za mě si to můžete regulit a podívat se solid, jo, jenom to rychle nakousnu, že jedna třída dělá jednu věc, je to nejlepší funkce, když dělá jednu věc. Ty věci děláte rozšiřitelné, jo, neuzavíráte je. Liskův, to je myslím o tom polymorfismu, že jako že potomky vlastně nemodifikujete tak, že pak jako vlastně nejde nahradit předky. A to je pak dependency inversion a ale nechci já teďka podcast rozebírat na
nasolit, mrkněte se na Google a určitě ze mě přečtěte si je. Prototypování. To je první věc. Ten kód nemusíte napsat na poprvé dobře. Jo? A není dobrý strávit spoustu času tím, že něco píšete a pak vlastně na konci zjistíte, že to je špatně. Co já dělám často, je, že prototypuji. To znamená, že pokud nejsem si jistý, jak vlastně rozdělit vrstvy, co mi kam půjde za data, jaké ty data budu zpracovávat, ukládat, tak prostě vytvořím dámy třídy a vytvořím kompozici. Plus minus, jak by to mohlo fungovat. Jo? A pokud se mi to líbí, tak pak jdu do detailu. Jo? Pak to rozšiřuju, vyhazuju, jak se přesně zpracovám to a tak dále. Když jsme u exception hlášky, co vracíte uživateli, pokud tu hlášku nepochopí vaše babička zase, jo? Jako, co je špatně nebo tak, pak zase nějaký kód hlášky, abyste to našli v databázi. Takže tak k návrhovým vzorům. Když píšete kód, ptejte se samé sebeho, nebo jsem to blbě vyskloněval. Ptejte se jednoduše sebe, když píšete kód, hele, když tady mi přijde nějaký špatný vstup, co to udělá? Když mi to tady spadne, nebo tahle servisa bude nedostupná, co mi to udělá? Jo? A přemýšlete na tom v tom kódu, co to přesně udělá, když něco. Pak další důležité věc, jak se o tom dozvíte. Když je něco tady špatně, dozvím se to nebo tak. Jo. I u toho testování nepíšte jenom pozitivní průchody testu, píšte negativní. Píšte, že zkoušíte tam dávat špatný vstupy, jo, a že opravdu ten váš kód to zvládne. Já tady mám napsanou poznámku, že jasně, že dávám hlášku uživatelům takovou, že to pochopí moje babička. Tak. Tady mám bod, když, a to se naučíte vlastně, když budete dělat unit testy, že vlastně necpat pole. Jo, to je to samé, když jdete na pohovor a tam vám řeknu, že píšou hodně testy, tak se zeptejte, jestli dávají pole do funkce nebo ne. Jo. Když vám týpek, že jo, řekne, že jo, tak i ty testy asi píšou, nebo spíš nepíšou. Jo. Proč? Dobře, já to rozvedu, proč to tam nedávat, protože vlastně nevíte, co v tom poli je. A to pole není pole, mapa, záleží na jazyku, není jasně ohraničena, vstupy a výstupy. Když je s tím, že můžete udělat největší chybu, když budete psát jednotlivé klíče, tak si u těch klíčů můžete připsát nebo cokoliv. Jasně, můžete používat konstanty, ale zase... tak to už rovnou můžete udělat objekt. Když vám je objekt, máte jasně daný vstupy a výstupy, co to umí, co to vrací. Jo? Pěkně typový. A to jsme zase u těch argumentů. Jo? Za mě jako to je nesmysl. Dobrá věc, co se často nedělá, je oddělování vrstvy knihoven třetích stran a to, co píšu, moje business logiky. Hodně o tom už i návrhových vzorů, jo, a takových těch jakoby architektonických, jak to dělat, tam se to používá. A jenom to zmíním, přemýšlet nad tím, když vám něco vyhazuje exception z nějaký jiný knihovny, tak to chytíte a vyhoďte nějakou svoji. Jo. Když píšete business logiku, netahejte z nějakých ostatních třetích stran ze frameworku do business logiky nějaký objekty, ať už to databázový řádky nebo cokoliv prostě, jo, protože řekněte si jasně, proč bych to dělal, tyhle, to je prostě další hodina času, nebo proč bych psal kód, abych psal kód, ale ono pak zjistíte, až začnete refaktorovat, a nebo nedej bůh, a to se děje často, že ta knihovna nedej bůh je deprecated, jo, to je prostě software a to se děje prostě, a pokud píšete nějaký velký nebo nějaký hodně využívanou servisu, chcete psát stabilní servisu a pak zjistíte, že to takhle, máte knihovnu a najednou jako je deprecated, prostě, nevím, týpek se zabil, nebo ožral se, nebo se svetoval, takže už to nechce dělat. A vy to potřebujete updatenout, protože na to máte nějakou další závislost, tak tu knihovnu začnete vykuchávat z toho kódu a najednou zjistíte, že to je zvratovaný, protože tady jste odchytáváte exceptionu až úplně někde v presenteru nebo handleru
Takže to můžete zrefaktorovat tady, pak máte tady, ale jenom zjistíte, že jako prostě jenom s tím, že jste se na to vysrali na začátku, tak musíte refaktorovat půlku systému, protože to je všude rozsetý, jak to, nevím, jak plevel. Takže za mě jako myslet na oddělování vrstv knihovny, samozřejmě taky jakoby, jo, záleží, co používáte, za jazyk knihovny, frameworku od vaše business logiku. Ta business logika musí být čistá. Jo? To znamená, že kdybyste vzali vaše business logiku a v tom stejném programovacím jazyce ho dali na jiný framework, tak to prostě bude fungovat. Jo? A to je... A tak. Já si jenom rychle mrknu, jestli jsem řekl všechno, co jsem chtěl říct. Jo? Takže super. Takže pokud pro vás podcast byl přínosný a líbil se, tak budu rád, když ho budete sdílet. Pokud se vám něco nelíbilo, nebo byste chtěli, abych něco doplnil, nebo udělal článek, nebo tak, tak mi napište do zpráv na Instagramu nebo na LinkedInu. A to je vše. Těším se u vás na dalšího podcastu. Ahoj.